vaším pozpožděním vlaku. Vlak Eurocity číslo 361 linky X6 dopravce České dráhy ze stanice München Hauptbahnhof s příjezdem ve 20 hodin 22 minut bude o 110 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu opožděného příjezdu vlaku ze sousedního státu. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 361 service EX6 operated by České dráhy from München Hauptbahnhof arriving at 2022 is delayed by 110 minutes. The delay may change.